Česko se v podvečer slavnostně připojilo k mezinárodním oslavám roku Česlava Miloše. Polský básník, esejista a překladatel, nositel Nobelovy ceny za literaturu se narodil před 100 lety. Po celý rok budou v Česku probíhat výstavy, autorská čtení, chystají se i nové překlady z Milošova díla. Českému publiku se představí také 30 současných polských autorů. Pro mě Miloš vždycky byl jakýmsi mistrem nebo učitelem básnickým, eseistickým. Nás v disentu opravdu hodně oslovil, protože jednak to byl jeden z mála Poláků, který tady přece jenom byli trochu známější, a jednak to byl zajímavý osud, komunistický diplomat, který se rozhodl, že zůstane na západě. Do českého povědomí pronikal Česlav Miloš pomalu. Na začátku 50. let totiž odešel do exilu, nejdřív do Francie, pak do Spojených států. Ve východním bloku proto nesměl oficiálně téměř vycházet. V československém samizdatu patřil ale k nejčastěji překládaným autorům. Já myslím, že Česlav Miloš byl nejznámější a nejslavnější v českém disentu, hlavně právě kvůli té sbírce esejů Zotročený duch. To je velice dobrá analýza, rozbor toho, v čem jsme se nenacházeli, do čeho jsme spadli. To jsou portréty takové trochu krypto udělané jeho generačních druhů, básníků, kteří různým způsobem přistoupili na určitý ne kompromis, ale na spolupráci se zlem, které teda ovládlo vlastně víc než polovinu Evropy. Člověk, který sám komunistickému režimu důvěřoval, dokonce mu sloužil jako diplomat, tak prohlédl, odešel, zůstal ve Francii, nevrátil se už do Polska a rozvíjel ten svůj pohled. Byla to taková naděje, že prostě člověk může prohlídnout, i když třeba zbloudí. V Československu vycházely i výbory Milošovy poezie. Takový ohlas jako eseje ale vzbudit nedokázali. Disproporce v pohledu na Miloše byla způsobená také tím, že u nás se tak trošku přes prsty dívá na z toho severního souseda, na polskou kulturu a literaturu. A právě prostor, ze kterého pocházel, se stal pro Miloše dalším celoživotním tématem. On, podobně jako papež Jan Pavel II., byli taky vyslanci střední Evropy pro ten západní svět. Československo navštívil hned několikrát a znal i české autory. On zde byl v roce 1931 poprvé s takovou bandou kamarádů a poznal i Prahu a zdůrazňoval mi, že z té české literatury si nejvíc váží Karla Čapka a zvláště o knížky Krakaty. Největšího uznání se Česlav Miloš dočkal v roce 1980, kdy získal Nobelovu cenu za literaturu. Já jsem samozřejmě Milošovu Nobelovu cenu brala jako ocenění taky těch našich spisovatelů, kteří nemohli vydávat. On upozorní na baltské národy, že jsou teda obětí ruské, potažmo sovětské rozpínavosti. A velice jsem si ho za to cenil, že to řekl v té nobelovské řeči. Po pádu železné opony se Česlav Miloš vrátil do Polska, kde v roce 2004 i zemřel. Pro Poláky se stal symbolem intelektuálního boje za svobodu. Varšava si jako motto nadcházejícího předsednictví Evropské unii vybrala název právě Milošovy knihy Rodná Evropa. Otázkou je, jak by se na to tvářil sám Česlav Miloš. I v těch politických souvislostech viděl, že ta Evropa se vlastně od těch svých kořenů vzdaluje. A myslím, že měl velké obavy o to, co se stane nejen s uměním, s poezí, s literaturou, ale co se stane také s regionem střední Evropy.